Krásný den, tak si říkám, že všude na internetu teďka vidím videa o tom, jak se chytají pokémoni, tak zkusím taky nějaký nachytat, že jo. Zaslechl jsem, že vlastně to chytání je o tom, že lidi někde chodějí a prostě nějak to chytají. Já moc nechodím, spíš jezdím autem, takže uvidíme, jak se mi to bude dařit v autě, no. Jedu do Hranic, takže celku chvilku cesta, tak snad nějakýho pokémona někde potkám, že? Jsem si to nainstaloval, tak uvidíme, no. Mám to na druhém mobilu, že jo, protože najednou natáčím tady tohle videjko, takže uvidíme. Zatím teda nikde nic. Boreček tady běží po té cestě, tak uvidíme, no. Jedu do Dubu, protože teďka zprostěhovat do Olomouce, jezdit po R-ku je dost špatný nápad, vzhledem tomu, jak tam opravujou, takže je to stáhnutý do jednoho pruhu a všechno špatně, že jo. Takže to vezmeme přes Dub. Třeba budou nějaký mutace dubských pokémonů, no. Uvidíme. Tady je ta křižovatka. Já nechápu, jak tady lidi můžou umírat. Rozhledový poměr dobrý. No, tak když si někdo nevšimne, jako dej přednost jízdu stopka, že jo, tak to je těžký, jo. Jako to je blbý. No nikde nic, no. Nikde nic. Bych čekal, že nějakýho rychlýho pokémona dám, no. Mě to na radaru ukazuje, že blízko je jich plno. Tak úplně v klidu. Jsem zvědavej. Vypadá to, že bude hezký den. Že mi zase bude horko. Budu se potit jako hovado. Jako občas toho auta musím vylít, že jo, to jako prostě nejde tady klima, že jo, pohoda, ale nějak to není tak dobrý, jo. Nikde nic. Tak zkusíme to třeba v tom Dubu něco bude, že jo. Tady na naší krásný, úrodný Haný jako nerostou pokémony? Je fakt, že už je tady napravo Požník, nalevo to ještě čeká, no. Se aspoň teda pěstuje něco normálního, žádná řepka. Já nevím, co to je, což je dost smutný teda, jako. Když jsem byl malej, byl jsem u babičky na Řetechově, no. Tam jsem to ještě dokázal nějak za pomoci dědu identifikovat, ale teďka už teda... A jak řepka to není, že jo, to poznám. Jo. Není tu nic. Tak nevím, jak je to s těma pokémonama teda. A jako všude slyším, že prostě všude mraky pokémonů, jako jo, prostě mraky lidí to sbírá. No. Nic, prostě nic. Takže by tady aspoň třeba na křižovatce nějaký stál. Jako jim jasný, že stopovat asi nebudou, že jo. Že ono je to asi těžký, no, jako je fakt, že jako rok zpátky byli všude migranti a taky jsem žádnýho nikde neviděl, no. Je to možný, že. To asi to jsou ty internety, no. Nic, prostě nic. No nic, jako důlba pak kašlu na to, že jo, prostě. No je to nebezpečný, jako řídit. Hledat, no, ještě se nahrávat, jak to. A
jestli nebude ani v tom dubu, jo, tak to už budu fakt nasraný, jako teda. To je taková krásná cesta, jo, prostě tady stanice. Tady mohli klidně existovat ti Pokémoni, jo. Jako jestli jich plný Prostějov, jako tak nechápu, proč nejsou tady, že jo. Je fakt, že třeba, co vidím, tak na Husáku žádný nic moc Pokémon není, jako jo. Tam je ledas co, jo, ale Pokémoni teda ne. Dubskej nebo barokní kostelíček před náma, tak uvidíme, no. Furt nic. A dneska je fakt hrozně hezký den, tedy. A přitom zase hlásili, že bude hnusně. A pak jak má člověk věřit té televizi, že ani to počasí netrefí. Se přede mnou bude zabočovat doleva na Olomouc. Zabočuje doleva na Olomouc. Výborně. No. Ale tak ani v dubu nic. Přestávám tomu věřit, prostě týhle mánii. Takže se s váma loučím, jdu udělat tady hrůzostrašný manévr, doufám, že něco nesejme, mějte se. Pokémoni prostě tady mezi Prostějovem a Dubem nejsou. Čau.